Jedna z věcí, která mě oslovila nejvíc, je heslo tohoto kurzu, že ICT koordinátor není školní ajťák. Z kurzu ICT koordinátor aktualizační kurz si naši účastníci odnesou pocit sounáležitosti a toho, že vlastně působí ve školách na pozici, kde řeší podobné problémy a můžou je tady sdílet a nějakým způsobem hledat společná řešení. Musím říct, že dnešní témata kyberbezpečnost, internetová bezpečnost, legislativa, autorské právo, AI. Ten výsledek, když ho zadám dneska a zítra, tak bude pravděpodobně jiný na základě stejného promptu. Naprosto praktické věci a praktické příklady mě hodně, hodně zaujaly a hodně o těch budu přemýšlet. Když někdo se stal ICT koordinátorem před 15 lety, tak dneska, pokud sám na sobě nepracoval, tak těžko vlastně se zorientuje v těch moderních tématech. Vlastně autorským dílem je všechno, co vytvořil člověk a co je kreativní a originální. A toto si zapamatujte. Naši účastníci odchází nadšení, že zjistil, že třeba nemusí pořád jenom doplňovat papír do tiskárny, ale můžou se věnovat i svým kolegům ve sborovně a svému dalšímu rozvoji.